Dámy a páni, videli ste to. Je tu Ice King debriefing veľkej ceny Kanady a tak čo, vychladli ste? Lebo my dvaja ešte celkom asi nie. Ešte ne, ja sa ešte teď klepu, ahoj všichni. Len Stroll veľmi dobré, Renaulty dobré. Tak začneme, že jo, niečím klidnejším. Každopádne, přesne měli sme tam Lance Strolla, ktorý zajel skvelý závod. Fantázia, fantázia. Myslím si, že doma stálo to za to, předvedl sa pred svýma fanouškama. Renault, obě auta, spolehlivý obě auta. A dobre, takže bolo to nebezpečné vrátenie sa na trate, alebo... Ja si myslím, že ne. Ja si myslím, že ne, protože vlastne, když sa na to podívame, tak Sebastian Vettel udělal chybu. O tom žádná, to je prostě nesporný. Dostal se na trávu a tam vlastně, jak přežil tu trávu, ušpinil si pneumatiky a tím, jak se vracel na tu zpátky vyloženě na tu trať, tak je vidět, že to je prostě plynulej pohyb. Tam není nějaká korekce, něco viděl by Lewis Hamilton, zatočil by doprava, bránil to, to tam vůbec není. On měl sám spoustu práce s tím, aby to auto vůbec udržel na té dráze. Proto máte špinavý pneumatiky, může vám to uklouznout. Blízko byla ta zeď, ke který nakonec teda se s Lewisem Hamiltonem dostali. A myslím si, že z obou pohledů to nebylo korektní, ale vlastně to bylo korektní. Ono se to těžko popisuje, protože je vidět, že Lewis Hamilton taky věděl, že se tam nevejde k té zdi. Ale stejně tam ten nos strčil jenom kvůli tomu, aby umocnil vlastně ten fakt toho, že Vettel udělá něco špatně. To samý se vlastně Vettel. On věděl, že tam Lewis Hamilton je. A proto samozřejmě vy jako závodník, když se vracíte na dráhu, neřeknete, tak on tam jde Lewis Hamilton, tak já se budu snažit nacpat co nejvíc doleva, abych mu tam dal prostor, aby mě předjel. To tak vždycky je, takže tak. Podľa mňa to musíme brať z niekoľkých rovín. Úžasná polemická situácia, ale žiaľ smerom, ktorý F1 nepotrebuje, a toto bola tá najhoršia forma reklamy. Namiesto toho, aby sme ospevovali dramatický súboj dvoch šampiónov, naozaj skvelý súboj, možno by došlo aj k predbehnutiu, ale to bol škandál, to bolo hanebné, to bolo moment, kedy prejde prvý pretekár cieľom a ešte grafika vám tam mení, že víťazom je najprv Vettel, najprv Hamilton, je niečo podľa mňa absolútne nemysliteľné. Dostaneme sa samozrejme aj k hodnoteniu samotných komisárov a celému tomu systému, na ktorý sme upozorňovali už aj v minulom roku, ale vráťme sa ešte k tej celkovej emócii. Bolo tam viacero snah, také nejaké divadielko. Vettel odmietol vystúpiť na ten najvyšší stupienok, ale na jednej strane máme Hamiltona, ktorý neurobil nič zle v daných pretekoch. Tam nie je žiadna, toto nie je video proti Hamiltonovi, priateľa, OK? A na druhej strane videli sme opäť po dlhej dobe emotívneho Vettela, ktorý posledné týždne pôsobil odovzdanie, ako keby naozaj zmierený s osudom, ako keby už sa spomínalo, že možno ukončí kariéru, a toto bol ten Vettel nasrdený. Napriek tomu si myslím, že to ešte celkom slušne ustal. To je práve nieco, to som bol až prekvapený, že to vlastne zvládnul tak dobře. On vlastne operoval těmi fakty, těmi vlastne věcmi, které se tam udály, to přišlo mi spíš až taková jakoby smutnost z něj čišila, místo té zlosti, místo toho, aby nadával na nějakou situaci, ve které vlastně se ocitl náhodou, tak opravdu říkal ty faktické věci a přistoupil k tomu samozřejmě agresivně, tvrdě, ale pořád s takovou nějakou noblesou, respektem, a celou tu situaci zvládnul velmi dobře a vlastně i vůči Lewise Hamiltonovi nakonec na stupních vítězů jsem říkal všem fanouškům, nebučte tady na Lewise Hamiltona, on za to nemůže. Můžete bučet na to rozhodnutí, které padlo, ne na toho jezdce. Mně se stále těžko hladají slova, protože jedna věc je samotný verdikt, druhá věc je pozerat se na to z toho širšieho diapazonu, z toho ten bigger picture, ten povestný. Toto bol vlastný gól. Samozrejme, internety explodovali, hovoril som to aj v prenose, čo ma ale veľmi prekvapilo, anglické médiá paradoxne proste vinili komisárov, že zruinovali nám show, a taký ten dobrý okamih, ten dobrý feeling, ktorý tam bol, konečne súboj dvoch tímov, dvoch šampiónov. A keď ešte raz rozoberieme ten moment, videli sme ho viackrát. Monoposty máme veľké. Vettel urobil jednoznačne chybu. Jeden z tých táborov hovorí, že nesmie, povedal to aj Hamilton, že nesmie zájsť do pretekárskej línie. Na strane druhej, čo mal urobiť inak? On mal vlastne okamžite zvolniť. Pri opakovanom zábere vidíte, že Vettel si nekontroluje spätné zrkadla. Jasné, že inštinktívne to tam vedel, ale
vidíš tam ty nejaký možno Schumacherovský záujem, inštinkt, ktorý predviedol Vettel v danom momente? Ten záměr tam není, tam je vidět vyloženě, on jede tou trávou, vlastně dává korekce pouze tomu autu, aby se nepřetočilo. A vlastně, když se vrátíte na trati, tak přesně jak říkáš, ty auta jsou velký, těžký a do toho máte špinavý pneumatiky. A samozřejmě vy víte, že tam je ten závodník za váma, ale je to tak, že jedete a vlastně v konečné fázi nechcete udělat žádnou prudkou změnu nebo nějaký problém nebo něco, co by bylo nečekaného, aby právě z toho vzniknul ten problém. Takže já v tom vůbec žádný záměr nevidím, vidím v tom pouze takový ten boj o přežití, o to, aby opravdu Sebastian Vettel se nějakým způsobem vrátil na trať, ale samozřejmě je tam vidět ten boj o to, aby minimalizoval tu ztrátu. Takže automaticky on jde jakoby tou nejplynulejší cestou, což je zaprvé, ale samozřejmě ta nejbezpečnější, protože se nepřetočíte. No a zároveň i taková ta nejrychlejší, která zrovna už vedla do té ideální stopy, protože ono se pak celá ta trať se zase vrací. A tohle je kombinace všech těch faktorů, která z té situace dělá ještě méně přehlednou situaci, než vlastně, když by to bylo na nějaký jiný trati, kde by byla čistě rovina, nebyla by tam například zeď a takovýhle věci. Takže opravdu to není závidění hodná situace pro ty komisaře rozhodnout nějak. Samozřejmě teď záleží, na který straně toho té řeky budete, protože na to koukáte vlastně úplně stejně jako my všichni, ale myslím si opravdu, subjektivně a spíš jakoby nezaujatě bych to zhodnotil tak, že bych tam tu penalizaci vůbec nedával, protože přesně jak říkáš, ten větší obraz toho celého sportu Formule 1 dneska je, že Mercedes vyhrál úplně všechny závody. Což samozřejmě klobouk dolů. Na druhou stranu tohle dneska bylo vítězství, který by si Ferrari zasloužilo, bylo to vydřený a nebyl to nějaký extrémní přešlap, něco, co opravdu by bylo úmyslně zaviněný, aby Sebastian Vettel za to dostal tu penalizaci. Spomeňme si, koľko svinstiev, špinavosti sa udialo, koľko incidentov na čele s Maxom Verstappenom v minulých sezónach. Ten meter ako naozaj bol elastický a nakoniec sa trestá za situáciu, kde ku kolízi ani nedošlo. Pre mňa úsmevne pôsobil argument Lewisa Hamiltona, že keby tam nebol múr, tak by som ho obehol. No iste, keby neboli múry v Monaku, tak by ho asi obehli 14. Ale trošku možno nepripomínalo ti to situáciu z 94. Adelaide, Schumacher versus Damon Hill, kde vlastne Damon Hill spätne, keby vedel, čo vedel, tak keby to zobral z vnútornej strany. Videl si tam tý priestor pre Hamiltona? Podle mě tam byl, jenomže ono jde o to, že vy vlastně v tom prvopočátku ty auta se hodně rychle přiblíží. Tam je strašně těžký odhadnout ten moment na to, jak moc vlastně v tenhle moment Sebastian Vettel zpomalí. Protože samozřejmě on jakmile projíždí tou trávou a vrací se na ten okruh, tak hodně zpomaluje. Otázkou je, jaký bude rozdíl v těch rychlostech. A Lewis Hamilton viděl, že on vlastně, když půjde potom venku, tak udrží tu svoji vlastní rychlost. A teď je ta otázka. Kdyby si Lewis Hamilton řekl, dobrý, zpomalím, a zpomalil by, já věřím tomu, že potom vnitřku by se tam mohl dostat. Jenomže musíte udělat tady ten call, to rozhodnutí musíte udělat opravdu hodně včas, abyste na to dokázali nějakým způsobem zareagovat. A asi už to ani nešlo v ten moment, protože to je ta milisekunda toho rozhodnutí, kde už, jakmile už Lewis Hamilton to vypouštěl, tak prostě šel potom venku a ono to bylo i podle mě přirozenější. Určitě. V ten moment se to jevilo, když se koukne na ten onboard Lewis Hamilton, že tam prostě ten prostor bude, že to půjde. Jenomže přesně Sebastian Vettel se vracel vlastně plynule. On jel v podstatě přímkou. Nebylo to tak, že by tam nějakým způsobem se snažil blokovat. On prostě jel rovně, aby to auto udrželo rovně a co nejdřív mohl zpátky jít na ten plyn, protože jak máte špinavý gumy, když trochu zatočíte, přidáte, to auto se okamžitě utrhne. Během chviličky. Takže z toho důvodu on to mířil rovně, čeká, až se ty kola aspoň trochu očistí, šlápnou na plyn a odjde. Dlhé roky sa Ferrari vyčítalo a bolo dosť nenávidené za to, že vlastne skrátka FIA je Ferrari ako Medzinárodnej automobilovej federácii, ale myslím si, že je celkom jednoznačné, že v posledných rokoch to neplatí. A napriek tomu, že sme veľkí milovníci F1, na to, že sa na to pozeráme z nadhľadu a naozaj nezaujete, tak celkom jasne vidíme, že Mercedes je neskutočne silný politicky. Ja, v podstate to je nepotrestateľný tým, ako keby. A spomeňte si na minuloročné Nemecko.
Hamilton prešiel cez bielu čiaru, inokedy sa trestalo, vtedy sa netrestalo. Našli by sme samozrejme viacero príkladov. Nechcem to vyťahovať, chcem sa dostať k tej inkontinencii, nekonzistentnosti rozhodovania komisárov. Systém. Sú štyria. Dnes sme konečne videli aj ich tváre, čo je dôležité, aj keď to nebolo úplne transparentné rozhodovanie. Na druhej strane, medzi komisármi bol človek Emmanuel Pirro, ktorý sa pred týždňom vyjadril, že Vettel vo Ferrari už v podstate nemá čo robiť. Vyprchal z neho ten drive. A zrazu je to človek, ktorý má rozhodovať o jeho byti či nebyti v daných pretekoch. Nie je, Pepa, najvyšší čas mať profesionálnych komisárov? Respektíve inak, neukázalo sa tu a dvojnásobne pri odstavení monopostu Landa Norrisa, že keby Charlie Whiting žil, že pravdepodobne by k niečomu takému nedošlo? To je práve ten největší problém. Já si myslím, že v tuhle chvíli ta situace je dost složitá, protože Charlie Whiting do určitý doby žil, že jo, není to tak dlouho, co nás vlastně opustil, bohužel teda budíš mu země lehká. Tak já věřím tomu, že to by se nestalo. Nestalo by se za prvý to, že by nám tam ten monopol zůstával, si myslím, téměř 20 kol. A myslím si, že by neproběhla ani ta penalizace. Problém je to, že mně přijde, že v tuhle chvíli ty komisaři a celkově to vedení toho závodu není stabilní. Je vidět, jak prostě se řeší, jestli teda to je dobrá cesta, kterou jsme se vydali, nebo není. Máme novýho ředitele závodu. Do toho vlastně rozhodujeme o něčem, co dřív rozhodoval Charlie bez Charlieho. No a to jsou momenty, které podle mě si musí zatím sednout. A byl by to podle mě jeden ze zásadních důvodů, který já bych řešil na při změně pravidel do roku 2021, udělat tam tu fixní komisi, protože jelikož teď se nám mění, tak samozřejmě i to posuzování, ta váha vlastně se taky mění. Takže za mě to je trošku zvláštní. Na druhou stranu nemůžeme říct, že by Emmanuel Pirro za to mohl. Protože byly čtyři, vlastně, samozřejmě musela tam být většina. A navíc ještě k tomu vždycky, i když se to tváří, že vlastně tenhle ten závodník je tou hlavou té komise, tak paradoxně spíš on tam je takový podpůrný subjekt, který vlastně říká to, jak to vnímá z pohledu toho jezdce. A to samozřejmě může sehrát velkou roli, nemyslím si, že tady to úplně sehrálo tak velkou roli. Tady mi přijde, že přesně jak už si ty to naťuknul, Mercedes je opravdu politicky strašně silný. A Ferrari není. Ferrari utrpělo x různých ztrát v tom managementu, ať od toho nejvyššího, tak skrz napříč tím pedokem. A ta jejich pozice v tuhle chvíli je strašně slabá. A vlastně i jejich šéf v tuhle chvíli je technický ředitel, on to není politik. Nemáme tam vlastně nikoho ve vedení automobilky jako takový. Je tam sice Elkan, který ale v tom boardu nikdy nebyl, nebo je to takový stínový hráč, jeden z těch majitelů. Ale není to ten funkční článek toho, který přijde, bouchne tam do stolu a řekne kluci, bude to prostě tak, jak chce Ferrari. Ta doba, co byla dřív, kdy Ferrari si vydobilo to, že má veto, vydobilo si všechny ty výjimky, tak dneska je tohle Mercedes. A samozřejmě je vidět, že vlastně i ráno, dneska ráno před závodem Mercedes mohlo šroubovat na tom jejich autě kvůli vlastně úniku hydrauliky, hydraulického systému. A v podstatě napravit chybu, což je něco, co sice vy pod dohledem můžete to auto svým způsobem jako rozebrat a složit, jakoby z informativní stránky věci, ale nesmíte to opravovat a nebyla tam žádná penalizace. To je něco, co mě strašně zarazilo, že vlastně nikdo je za to nepotrestal. Bylo to teda konkrétně vůz Lewise Hamiltona. Nakonec do toho nikdo nešáhl a předpokládal bych, když se tohle stane, že to je vlastně i v rámci toho zpestření ty bitvy o ten titul. Nebudeme prostě rozhodovat u toho stolu, necháme, ať ty kluci závodí, no a pak přijde takovýhle rozhodnutí, v podstatě úplně zbytečný. Rozseknout ten závod ještě předtím, než je konec. Teď samozřejmě ovlivnit tím další tři závody, protože tohle bude téma minimálně 3-4 závody, o kterým se budeme bavit. Vlastně takhle degradovat Ferrari, který tím utrpí prostě, to tak je degradovat tím Sebastiana Vettela. Ale počkej, dobré, že si to naťukol, lebo degraduješ? Ale oni vlastne získali. Lebo, dobre, stratili body, ale keď si to zoberieš, podľa mňa, ten moment, že Vettel prešiel prvý cieľom, počul si to z tých tribún a ja si myslím, že väčšina fanúšikov naozaj, lebo toto je to víťazstvo ako Hamilton minulý rok v Rusku, keď dostaneš ho do daru, alebo Schumacher v Rakúsku. Mm-hmm. Že to je niečo, kde získavaš hrozné antipatie. A mám pocit, že toto sú veci,
ktoré vlastne v konečnom dôsledku hrajú proti Mercedesu a zvyšujú antifanúšikovskú vlastne skupinu aj voči Lewisovi Hamiltonovi v danom momente. To ja práve si myslím, že ani tak moc ne, pretože vlastne v tenhle moment je to dosť černobílý s ohledem na to, že to nebyl kontakt. On tam nebyl žádný kontakt, nebylo tam nic vlastně. No. Lewis Hamilton neudělal nic špatně. Vlastně on tam přijel, podíval se na to a pokračoval dál na druhém místě. V podstatě to je jediný fakt, který se tam stal, takže proč vlastně já bych měl stát němu? Ale Hamilton byl ten, který vo vysílačke a po pretekoch přiznal, že mi vletěl do pretekárskej linie. V oddychové místnosti Vettel mu sa ho spýtal, že kam som mal odísť, kam som mal zmiznúť. A na tomu Hamilton zase, máme tu samozrejme stret dvoch svetov, dvoch polemík, čiže v tom je ten moment kúzelný. Je to založený na faktech v podstate. Samozrejme, Lewis Hamilton bude obhajovať sa tu svoji pozici a Vettel mu vyjel do tý stopy, to tak je. A myslím si, že zase Sebastian Vettel obhajuje tu pozici, že neměl kam jinam jet. Ale vlastne není to takový to, že by tam byl kontakt a teď by se řešilo, ty jsi mě zavřel, ty jsi udělal tohle. Víceméně je to čistě hozený, vlastně ten horký brambor jsme hodili na ty komisaře. A teď jim nadáváme a říkáme, mělo to tak být, jestli fandíte Mercedesu, anebo nemělo to tak být, pokud fandíte Ferrari, ale vlastně ta pravda se neřeší mezi těma dvouma jezdcema jako takovýma, ale myslím si, že spíš se to opravdu odklonilo na ty komisaře a proto z tohohle důvodu spíš cítím, že to Ferrari strašně moc ubralo, protože oni měli na to reálně ten závod si vyhrát na, jakoby sice stěží, ale měli na to dovíst do toho cíle, vyhrát a vlastně mít tu motivaci. A teď je to takový, jak se říká v angličtině, ten bittersweet, že vlastně ono to je hořko-sladký, vy jste sice vyhráli, jenomže vlastně jste nevyhráli, teď si budete chlácholit tím, že dobrý, měli jsme na toto rychlost, měli jsme vyhrát, jsme dobrý, držme se toho, jenomže my ten pohár nemáme. Jo, takovej ten moment, že to tam nechává tu pachuť trochu toho, že určitě to pomůže, určitě je to fajn, je to lepší, než kdyby Ferrari jelo na třetím, na čtvrtém místě a koukalo z dálky na Mercedesy jako doteď. Takže to je dobře, ale pořád, kdyby měli čistý vítězství, je to prostě o 1000% lepší věc. Určitě ano, ale já naopak si myslím, že to je něco, co tě, jasné, že vítězstvo by bylo nejvíc, ale stále mám pocit, že aj ta fanušikovská obec vlastne bude, no Vettel keď otočil tie tabulky, keď ich vymenil, tak myslím si, že väčšina fanúšikov Ferrari, a možno nielen Ferrari, cítila takú istú satisfakciu, ktorá vzniká pri týchto skrivodlivostiach. Ale ešte vráťme sa k tým samotným komisárom. Čo teda navrhuješ? Lebo sme v roku 2019, v futbalu to trvalo 10 ročia, kým umožnil moderné technológie. Máme ich tu, systém VAR. Napriek tomu vznikajú kontroverzné momenty a stále tu jednoznačne budú. My sa musíme, alebo teda vedenie športu sa musí snažiť ich čo najviac eliminovať. Znamená to, že navrhuješ profesionálnych komisárov, vždy, ja neviem, štyria rovnakí na veľkej cene, alebo ako to, ako sa pokúsiť? Nemal sa ten incident vyšetrovať po pretekoch? To je věc, která mě napadla. Vyšetřovat to po těch závodech, jenomže představte si, že by se stalo to, že by Sebastian Vettel získal tu trofej a tak dál a tak dál a došli bychom k tomu, že najednou vlastně by neměl být vítěz a potom se to anuluje a to je podle mě něco, co je mnohem ještě horší. Hamiltonovi spa. Přesně tak, což je podle mě ještě horší situace, než když se to stane rovnou. Ale mně třeba se hrozně líbí, že v určitých momentech, když to třeba srovnáme s Amerikou, můžeme to krásně srovnat, protože IndyCar vlastně dneska nejvyšší americká soutěž formulová a F1, tam je málo kdy moment, že by tam byla kontroverze. Málo kdy, protože je tam prostě ta benevolentnost je mnohem větší. Pokud tam ten jezdec neudělá opravdu nějakou velkou minelu, to znamená, že vás netrefí ze zadu a nezničí vám absolutně závod, tak oni to netrestají. Oni nemají track limits. To bylo pro mě prostě úplně nejvíce. Já jsem koukal na závod v Austinu a tam je prostě 7 aut vedle sebe. Oni jsou všude. Ale stejně ta další zatáčka je sakra doprava. Všichni se tam vejdou. Nikdo s tím nemá problém. Nebo tam je zeď, no tak samozřejmě za zeď nepojedete. A to jsou věci, kde oni prostě tím americkým jejich stylem, oni to řeší jednoduše, oni to prostě neřešejí. A v ten moment jako, to je podle mě jakoby ta cesta, protože samozřejmě potřebujete potrestat nějakýho šílence, který vás sestřelí z dálky, protože to se prostě nesmí. Ale drobnosti typu tohodle, nechme prostě ty kluky závodit. Ja som si spomenul napríklad na Mexiko, kde čo tam Verstappen predvádzal, ak si to tam skracoval. A ja sa bojím toho, že súčasné vedenie s tým svojím alibistickým prístupom
vieš čo urobí do budúceho? Nechá vyasfaltovať to miesto. Že ešte no, zruší tú trávu, no, aby to bolo bezpečné. Aby boli bezpečnejšie výjazdy, ale to už bolo naozaj. A to priam sa stane, až... ale to bohužiaľ sa bojím toho, že sa to taky stane. Tak příští závodní víkend je toho hezky ako príkladem, ne? Když máme všude asfaltové plochy na Paul Ricard, tak tam, aby sa zamezilo tomuhle vylítávání, tak normálne, to lieky, tak opravdu je. Lieky na epilepsiu, aby som si niekde zohnal, lebo to je fakt smutné. Ale skúsme to ešte posunúť naozaj do vecnej roviny. Čo môže tento moment spraviť v rámci zákulisia, v rámci tých politických bojov o zjednávaní pravidel na 2021 a hlavne ja tam šípim veľmi kulminujúci konflikt a snahu o vybudovanie koalície za zmenu pneumatík Pirelli ešte v tejto sezóne, lebo Ferrari s Red Bullom idú potom veľmi tvrdo. Ako som spomínal v štúdiu, Mercedes je zásadne samozrejme proti, tie gumy im sedia. Na svojej strane má svoje satelitné týmy, to znamená Williams a Racing Point, ale ak by vznikla koalícia 7 týmov, tak to vedia nejakým spôsobom pretlačiť a ten tým na váškach malo by byť ich 6 aktuálne, tým 7 je McLaren, ktorému sa vlastne podarilo trošku pozdvihnúť, aj keď dnešné preteky im nevyšli, ale McLaren je ten tým, ktorý napríklad bojuje proti tomu, aby Ferrari nemalo veto, proste osciluje tam niekde v strede. A neviem si predstaviť ten tlak, to zmýšľanie, že ktorým smerom sa to môže ubrať starý dobrý Bernie. Ten by to tam sekol. Přesně, ten tam chybí. On tam chybí, jako tam chybí Charlie Whiting, tak tam chybí Bernie Ecclestone, ať byl jakékoliv, ať zaspal tu dobu těch sociálních sítí, tak on byl jediný, který ty automobilky dokázal nějakým způsobem skrotit a tlačit na ně. A v tuhle chvíli samozřejmě, já teda bych řekl v téhle situaci s těma pneumatikama, že nakonec se to neprotlačí. Mm-hmm. Protože se bojím toho, že opravdu ta změna by v podstatě, nechci říct, přinesla změnu. Ona by totiž možná ani změnu nepřinesla, ale spíš by to všem zase strašně ztížila. A vlastně ty auta se nějakým způsobem posunuly někam a ono je hrozně hezký takhle na dálku vykřikovat a tvořit tam ty skupiny, koalice. Jenomže ono, podle mě sami i ty týmy teďka netuší, když by se to změnilo, co se stane. Oni si myslí, že by to bylo lepší, ale bylo by to opravdu tak, takže potom stejně ta změna neproběhne a kdyby měla proběhnout uprostřed sezóny, já ani nevěřím tomu, že by Pirelli k tomu chtělo přistoupit, protože je to prostě jakoby velká divočina šáhnout takhle do té konstrukce té pneumatiky a myslím si, že když jsme viděli ty, jaký problémy mělo Pirelli s těma pneumatikama předchozíma, tak to podle mě neudělají, protože už teď mají máslo na hlavě, ty gumy prostě jsou hrozný. To tak prostě je. Ale vieš, čo je zaujímavé? Im sa strašne jednoducho podarilo pretlačiť minulú sezónu. Zrazu prišiel oznam, že na troch veľkých cenách budú upravené tenšie behúne. Akože len tak to prišlo, akože Majka z Brunu priletela. Ja dodnes ako nechápem, ako sa to stalo. Na druhej strane naozaj očakávam, že zabetonujú si tú svoju pozíciu a asi z toho nevypadne nič dobré. Hrozná politika. Dobre, ale vyzeráme taký depresívny, že? Taký frustrovaný. Akože inak, áno, no, dalo nám to zabrať. Záverečná otázka. Je rozhodnuté o titule? Pretože Valtteri Bottas tento víkend takmer neviditeľný a Lewis Hamilton ďalšie bodíky dobru. Tak já se bojím, že ono už to byly ty náznaky toho, že bude rozhodnuto, už byly už předtím, protože vlastně teď sice byla Kanada, ta auto je super rychlý a myslím teď přímo Ferrari na rovinkách, ale prostě vidět, jak mě strašně ztrácí v těch zatáčkách, ale opravdu strašně a to je jediný štěstí, že tam byl ten poslední sektor, jinak by nikdy to Sebastian Vettel nestáhnul, to znamená, že musím říct, že teď přijedeme na další tratě, kde Paul Ricard, tak to je specialitka, tam jestli Mercedes předvede to, co předvádí, tak jim ujede o půl kola, prostě tam jsou strašně dlouhý, rychlý zatáčky, kde potřebujete aerodynamiku a to bude prostě debakl pro Ferrari. Ale potom přijde Rakousko, Monza, a ještě jsou tam nějaké tratě, kde by ten vývoj samozřejmě pokračuje. Rusko. Ještě spál možná. No, tak dobře, tak tři ještě tratě z celého šampionátu, to je podle mě málo. Bojím se toho, že to je málo, že to nebude stačit na to, pokud nepřijde nějaká radikální změna u Ferrari a ona se neplánuje. Mm-hmm. Ona nevypadá, hlavně nevypadá ani v té struktuře, což prostě pro mě opět alfa, omega toho všeho vůbec není to auto.
je to prostě základ a stabilita toho managementu toho týmu, což je krásný vidět do McLarenu. Podívejte se na tu změnu McLarenu, jak se změnila během 5 závodů. Ten tým je jak vyměněný, všechno je jinak, všechno funguje, to auto je rychlý. To je prostě, to je to, co dělá vlastně úspěšný tým a odděluje ho od těch, co nejsou úspěšný. Protože jediný, kdo tohle má, je vlastně v tuhle chvíli Mercedes. Všechno je stejný. Nic se nemění. Od začátku nové éry se tam nezměnil jediný člověk. A to je něco, co funguje. A musím doplnit ještě jednu myšlenku, hoci nerád. Opět se ukázalo, že zmena pravidel je absolutná vlastně hlúposť, všetci čakáme, že tú pozitívnu zmenu. Všimnite si historicky, všetky zmeny pravidiel zväčšili ten rozostup najväčších a toho lídra. Očakávalo sa viac predbiehania. Čo sa stalo? My sme na konci minulej sezóny mali 3 top týmy sa mlátili o víťazstva. Teraz je to jednoznačná bitka. V Kanade sa ledva predbiehalo, čiže podľa mňa je to fatálne zlyhanie pravidiel a je to obrovský výkričník opäť do toho vážneho rezu, ktoré Liberty Media a FIA proste musia urobiť. Posledná vec, aby sme zase neboli negatívni, Sebastian Vettel je späť. Na to, aký bol opustený, zrovnaný s realitou, dnes bojoval o triumf a myslím si, že na to, že ho niektorí odpisovali, že končí s kariérou a možno predčasne a už volali, Alonso sa vráti, je na ceste, že myslím si, že tento moment môže Vettela ešte vyhecovať, nie? Já tomu věřím, ale ani si nemyslím, že on by na tom byl tak špatně. Tam opravdu spíš jde o to, že je tam strašná nestabilita a disharmonie vůbec ve Ferrari jako takovým. A vlastně i dneska to bylo krásně vidět. Oni měli nejenom vítězství v kapse, ale oni mohli zabránit tomu problému, který potom nastal. Kdyby udělali undercut s Leclerkem, všechno by se vyřešilo. Šoupli by ho před Hamiltona, pravděpodobně, samozřejmě budu nějakým způsobem spekulovat. A vlastně odstínili by Vettela, jenomže tam je vidět ten strach toho, že kdyby náhodou Leclerca přesunuli k tomu Vettelovi, co my s tím vlastně pak budeme dělat, když tam budeme mít dva závodníky za sebou. A co kdyby náhodou díky tomu undercutu Leclerc přeskočil Vettela, no tak to jsme úplně vyřízený. A tohle je podle mě největší problém. A zase se vracím vlastně tím oslým můstkem k tomu, že ten management se nejdřív musí vyřešit. Vtipný před víkendem Mattia Binotto a celkově Ferrari vydalo prohlášení, že si zlepšili tu strukturu toho závodního týmu, takže Mattia Binotto už není ten technický ředitel, ale je vlastně čistě šéf týmu, ale dohlíží na to technické oddělení. Ale oni nemají technického ředitele, jim tam ta kolonka normálně regulárně vypadla. Jsem říkal, tak kdo to bude dělat? Ale zase povedal, že jsme otvoreně přiznal, prvýkrát otvoreně přiznal, že jsme v procese transformácie, že to připomíná ten rok 96-7, keď přišel Jean Todt, potom neskôr přišel Ross Brawn. A uvidíme. Myslím si, že táto veľká cena teda priniesla až nečakané korenie a sme zvedaví na vaše názory, tak prosím, slušne napíšte nám ich do komentárov. Musím nenadávajte. My za to naozaj nemôžeme. Takže nech ste na jednej alebo na druhej strane. Veci na argumenty, myslím si, že naozaj tá situácia bola ukážková polemika a výsledky sú dané, všetko ostatné história. O 2 týždne je tu veľká cena Francúzska. Tak uvidíme, čo sa dovtedy stane. Majte sa krásne. Ahoj.